Strana 56, cvičení 2, přečtem si zadání. Určete, zda jsou na obrázku znázorněny části kužele nebo válce. Správnou možnost označte křížkem. Tak já si nejdříve, než se pustím do úlohy ABC, od ruky načrtnu kužel a válec, aby se mi to lépe určovalo. Takže kužel ten má. Podstavu kruhovou, no když si to načetávám, tak, a jeden vrchol. Tak, povedete si představit, že tohle je kužel? Tak, dobře. No a válec, ten má ty kruhové podstavy, dvě nahoře a dole, tak, a takhle. Jako je. Představíte si, že to je válec? Jo, dobrý, stačí. Tak, a teď se podíváme. Úloha A, tahle ta část patří je z kužele, z válce nebo nelze rozhodnout. Tohle, tohle to je rozbalený plášť kužele. Víte, podle tady je ten vrchol a tohle, když takhle smotáme a ty tyto dvě hrany se potkají, tak dostaneme ten plášť kužele. Tohle je plášť válce. Když to Ohneme dokola, tak nahoře a dole vznikne kruh. A toto je ta strana, ten plášť válce. No a tohle, to je podstava, která patří, ale teďka nevím, jestli kuželu nebo válci. Pokud je ta podstava stejná, tak to opravdu nepoznám. Jo? Nelze rozhodnout. Vybral jsem správně? Vybral. Takže, když uvidíte něco takového, tak to patří ke kuželu. Je to jeho plášť. No a o velký obdelník může být pláštěm válce.